V místním společenském sále se ve středu 9. dubna opět po roce konal diskuzní pořad s příznačným názvem Kotel. Do horkého křesla při něm usedl starosta Tachova Ladislav Macák. O dění v našem městě s ním přišlo diskutovat na 120 žáků a studentů zdejších škol. Budou to žáci 8. 9. tříd našich základních škol a také jsme pozvali žáky gymnázia a průmyslové školy. No tak je to vlastně fajn možnost, kdy se můžeme zeptat pana starosty na všechny vlastně návrhy, co jsou důležitý pro nás mladý, ale i třeba pro mladší generace i starší a vlastně můžeme takhle vědět a kontaktovat i všechny ostatní. No tak já jsem určitě nadšená a myslím si, že je to jak dobře, že to vůbec někdo vymyslel a že nám pan ředitel i pan starosta poskytne tu možnost se zeptat, na co budeme chtít. Témata nebyla skutečně nijak omezená. Tady jsou alespoň některé z dotazů, které měli mladí Tachované na starostu připravené. Já jsem měl už dotaz připravený, jak to bude s opravou skateparku, ale vlastně ten dotaz už tomu už bylo vyhověno, že ten skatepark už se opravil, takže. A my jsme se chtěli zeptat na výzdobu vánočního stromku, jestli bude nějaká změna na sponzory a jak to bude vypadat v příštích letech. A ještě nás hodně zajímalo Penny, co tam bude, jestli něco nového, nebo jak to tady bude vypadat. Zajímalo by mě rekonstrukce náměstí, jako celkově povrch a tak, fontána a tak dále. Kromě těchto záležitostí se v průběhu kotle hovořilo například o stavu vlakového nádraží či opravě cesty z Oldřichova směrem na letiště. Žáky ze Zárečné zase zajímalo, kdy se zlepší dopravní situace před jejich školou. Při každém sezení se objeví některý dotaz, který má smysl a je dobře, že se ho dozvíme, takže i se dělali už různé třeba úpravy někde v městě nebo nějaké změny právě na základě podnětu žáků a já to pokládám za velmi přínosné a jako velmi dobrou myšlenku. Letošní kotel se starostou byl již 6. v pořadí. Vzhledem k tomu, že Ladislav Macák už v podzimních komunálních volbách kandidovat nehodlá, byl pro něj zároveň kotlem posledním. Já musím poděkovat panu starostovi za to, že mi tenkrát kývl na to, že tento projekt budeme uskutečňovat. Myslím si, že jsme opět exkluzivní, že se to v mnoha městech neděje. Je třeba poděkovat panu starostovi, že jde z kůží na trh mezi mladé lidi a uvidíme, jaké bude budoucno. Podle Ladislava Macáka by měl kotel určitě pokračovat i nadále. Protože zapřed ti mladí se trošku dostanou do děje, ztrácí i ostych, protože někdy je vidět, že se bojí přihlásit, stydí se a pak se rozběhne diskuze, takže opakuji, pokládám to za škodu a bylo by dobře, aby to pokračovalo. Uvidíme, jaký bude pan nový starosta, jestli se s tím ztotožní. Ne každému třeba tento styl bude vyhovovat, uvidíme, co bude na podzim.